Kolíčky, já ví, pojedem za milou do... Milí diváci, v rámci dnešní pozvánky bychom vám chtěli připomenout, že právě v závěru měsíce dubna bude naše město hostit v pořadí již 20. ročník festivalu Patříme k sobě. Samotný festival bude zahájen v úterý 25. dubna, ale záběry, na které se právě díváte, napovídají, že vernisáž doprovodné výstavy, která ve fotografii mapuje dvě dekády trvání festivalu, se uskutečnila již tento týden. Výstava je v současnosti k vidění v Semelském muzeu a potrvá až do konce měsíce dubna. V rámci festivalu jste zváni na prodejní výstavu výtvarných a ručních prací ve vestibulu městského úřadu, 25. dubna se bude tančit a zpívat na Rígrově náměstí a chybět nebude ani gala koncert Patříme k sobě, který se uskuteční v kulturním centru Golf od 18 hodin a moderovat ho bude patronka festivalu Miriam Kantorková. 26. dubna pak budou následovat koncerty pro základní školy v Semilech, Rovensku pod Troskami, Jablonečku a Lomici nad Popelkou a festival zakončí 27. dubna koncert v Turnovském divadle. Přijměte pozvání podkrikolovské společnosti Přátel dětí zdravotně postižených a nezapomeňte, patříme k sobě.